mamba. Bych vás chtěl oficiálně požádat o ruku naší milované Kačenky, jestli mi svěříte do péče, prostě budu, že se o ně budu hezky starat, budu do jedných hodně. A já mu je mám hodně vlíku. To je smart. Teda, ty se šikanuje. Děkuji. Děkuji vám. Vaše manželství za právě.